sampai kutu. Vašíku, dej si perní. Vašíku, no, dej si tohle. A pak říkám, Vašíku, jdeš spinkat? Jo? Máš deku? A byl jsi ve sprše? Je šílený, man. Kámo, mi to omáčka jako vystříkla do huby a bylo to dobře. Mám kocápku náram, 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 mám kocápku náram, náram, no. Ráno to nemá smysl čet, prostě hodíme si selfka, bylo našli tři postavy a prostě necháme tomu čas, protože tady jako... Já nechci být koko, tady brečí, ale jako co s ním se dělat, víš co? Já bych je tak byl, ty fízly, tak bych je mlátil kovovou tyčí, žhavou, permanentní make-upy bych jim dával. Zmrdům zasraným vyjebaným skurvisinským pičusům. Hnusnej... Šukar image. Škaredej. Hnusnej jak prdel noc, ty koko, normálně, a ještě budem mluvit. A jako děláte něco jinýho třeba? Jako záleží podle vašich požadavek. Všetko je v rámci dohody, takže se víme dohodnout skoro na čemkoľvek. Že byste mi třeba načichrala polštář? Prosím, načichrala polštář? Že bych vám... Nebo usala postel, víš jak? Já jen určitě. To by se dalo všetko. Tak já se všetko uzvu, jo? Jo, určitě, budem se těšit. Tak čau! Chceš mi to nějak vysvětlit? Chceš? Mě byly těsně, mě mě nebořili, kurve. Teďka jako správný potíč. Cože? Já vám to na bodycamu deškemu lomeno duo, slyšel jsem to, viděl jsem to za rohem, jsem to slyšel. A i sovička pálená tady letěla a sojka bonzačka od kroka naše mi taky řekla. Hej, prostě, ty, Marďas, ty nevíš, proč mě tam všichni říkali mámo. Já jsem prostě, pozuchejte, já jsem uvařila, upekla, všechno. Já jsem za každým chodila, speciálně za těma NPCčkama, když jsem věděla, že nejsou schopní se o sebe postarat. Já jsem přišla. Vzali jsme ty dvě flašky toho, co jsme koupili. Dáš si vývar. Vašíku, dáš si vývar. Jo. Byli tam nějaký leto letali, chtěli jsme nějaký pití. Italský, já nechci ukázat kusy. Jako Vašíku, dej si perní. Vašíku, no, dej si tohle. A pak říkám, Vašíku, jdeš spinkat? Jo? Máš deku? A byl jsi ve sprše? Ale Gimu, sundej si ponožky. A řeší to s tím druhým, co tady byl? Ne, s nějakou ženskou. Mm-hmm. Jaký kapitán nebo něco. To píči. Já se omlouvám, já jsem nechtěl, protože já jsem z toho úplně v prdeli. Dobrý, musíš vypnout to rádio, já neslyším ani hovno. Aha, prepeč. Dobrý, že jsem kompas dadu.